volební místnosti se otevřou již za pár hodin, co byste vzkázal voličům? Já si myslím, že je důležité k těm senátním volbám přijít, nenechat si ujít právo ovlivnit složení senátu na další dva roky. To bude poslední možnost, jak změnit politiku Nečasovy vlády. Ta politika je nespravedlivá, přenáší náklady rozpočtové stabilizace jenom na ty nejslabší, nejchudší, zvyšuje daně středním vrstvám, poškozuje naši zemi tím, jak plošnými škrty škrtá investice, které jsou důležité pro naši budoucnost. Já si myslím, že je důležité, aby lidé k volbám přišli, podpořili naše kandidáty do Senátu.